Nádherné boží plány. Bůh mne oddělil již v lůně mé matky a povolal svou milostí. Epištola Galackým 1:15. Zamyslete se nad Pavlovým obrácením, Kristovou svrchovaností a nad tím, jak Pavlovy hříchy souvisí i s vaším spasením. Pavel říkal, že ho Bůh oddělil již v lůně matky. A po letech ho na cestě do Damašku povolal svou milostí. To znamená, že mezi svým narozením a povoláním na cestě do Damašku byl Pavel vybraným, ale ještě nepovolaným božím nástrojem. Z toho vyplývá, že Pavel byl, věznil a vraždil křesťany jako Bohem vybraný budoucí křesťanský misionář. Stalo se mi však, když jsem byl na cestě a blížil se k Damašku, že kolem poledne mě náhle ozářilo velmi jasné světlo z nebe. Padl jsem na zem a uslyšel jsem hlas, který mi pravil: Saule, Saule, proč mne pronásleduješ? Nebylo možné to popřít ani tomu uniknout. Bůh ho k tomu vybral, ještě než se narodil. A teď ho uchopí. Kristovo slovo bylo svrchované. Nebyl tu žádný prostor pro vyjednávání. Staň a jdi do Damašku a tam ti bude řečeno všechno, co ti je nařízeno učinit. Na té cestě do Damašku to nebylo tak, že se Pavel po desetiletích marných božích snah o jeho záchranu konečně ze své svobodné vůle podřídil Kristu. Ne. Bůh ho v určitý čas vyvolil, než se narodil, a v určitý čas ho povolal na cestě do Damašku. Bůh zavolal a to zavolání přineslo podřízení se. Takže hříchy, které Bůh dopustil mezi Pavlovým narozením a jeho povoláním, byly součástí plánu. Neboť Bůh ho mohl povolat dřív? Máme nějakou představu o tom, jaký s těmi hříchy mohl mít plán? Ano, máme. Byly dovoleny kvůli nám, kvůli všem, kdo se bojí, že se svými hříchy se připravují o milost. Takto Pavel spojuje své hříchy s naší nadějí. Předtím jsem byl rouhač, pronásledovatel a násilník. Došel jsem však milosrdenství. Avšak proto jsem došel milosrdenství, aby Kristus Ježíš na mě prvním ukázal veškerou svou trpělivost jako příklad pro ty, kdo v něho budou věřit k životu věčnému. 1. Timoteova 1.13. Boží plány při záchraně zatvrzelých a beznadějných hříšníků jsou úžasné.